Láska je skutečnost. Láska je pocit, touha být milován. Láska je dotek. Láska je volnost. Láska je život. Život je láska. Jak vás znám a když na vás koukám, vidím, jak se k sobě chováte, jak se na sebe koukáte, jak spolu mluvíte, tak jsem si jistá, že jste spřízněný duše a že jste se našli. A já vám přeju do vašeho života všechno nejlepší a hodně štěstí a na vás a dobrou chuť všem a na zdraví a víc toho nemám. Takže... Je-li v tom vztahu a svazku přítomná láska, tak vždycky zvítězí. A tak mi dovolte, milí novomanželé Sáro a Martine, popřát vám do toho, doufám, že to okopírujete vašeho dlouhodobého manželského soužití, především lásku, štěstí, zdraví, vzájemnou vstřícnost a vzájemné pochopení. Ano! Děkuji za jasné, ano.